Jo? Aha. Všichni, vole, po sobě teď, vole, šahají, vole, úplně jiná, vole, na tady chvíli, když je tam, vole, prostě flek, ty vole, jak. Ještě je tam čárka prostě taková, ne, k tomu. A všichni šahají nahoru, ty jo. Nevím, jestli to mám, je tam naopak teď, ne, stejně. A měla jít levačkou, ne? Nebo ne? Nebo takhle, do kříže. Tak to jo. Miro, kdyby spadla, necháš jí tam, že bychom to dotočili. Tak jo, jedem. Pojď. Jelej, bombice. Pojď a ještě cvakni tu presku.